Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování kariéry v F1 manažeru za BMW Williams a vítám vás po startu sezóny 2026. Máme za sebou úvodní závod v Bahrajnu, velice zajímavý závod a čeká nás přesun do Saúdské Arábie, kde to většinou bývá šílené, kde většinou se můžeme dočkat nějakých safety carů, kolizí. Uvidíme, co nás čeká a nemine tady v druhém závodu této nové sezóny, nové éry F1 po obří změně regulí. Jsme na tom po prvním závodě docela solidně, předvedli jsme slušný výkon, doufejme, že navážeme i v Saúdské Arábii tedy. Já vás všechny vítám, zdravím ještě jednou, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit, díky také za jakékoliv komentáře, za odběry nebo za členství, moc si toho vážím a pojďme na to. Máme 11 milionů momentálně na kontě, 11 dnů do dalšího závodu. Máme tady několik rozpracovaných věciček, na kterých se nám pracuje. Měli bychom snad mít dokončeno, co bude potřeba, abychom nějaké ty upgradey do Jeddah si mohli na vůz nasadit. Pojďme se podívat, jak to vypadá v průběžném pořadí. Tady máme pohár konstruktérů. BMW první obodík před Red Bullem, potom Audi, Andretti Cadillac, Mercedes, Ferrari a zbývající 4 týmy v úvodním závodě se na bodíky nedostali. No a mezi jezdci vidíme, že Albon zvítězil a kopíruje to v podstatě výsledky úvodního závodu, takže tady vidíte tu top 10. Jeli se F2 se jeli, zvítězil Nikola Colov, Dino Beganovič se tím tady drží druhé místo, Paul Aron je třetí, no a v F3 Alejandro Garcia, Roberto Faria a Wilson Carvalho třetí místo. Inspekcí prošly všechny součástky, takže v tomhle ohledu jsme v pohodě. Dáme v jednové šasi. CFD simulátor je ve špatné kondici. Jeho upgrade by nás stál 12 milionů, oprava 3 miliony. No, prozatím asi ještě opravíme, než zvážíme nějaký další hodně drahý upgrade, ale určitě na to musí přijít taky řada. Továrna se nám konečně opravila. Sebastian se nám zvedá na 82. Do Jeddah budeme mít tedy nové zadní křídlo na obou vozech, které je nainstalováno. We're here in Jeddah, where the tension is boiling as we head into the Saudi Arabian Grand Prix. Máme za sebou první část kvalifikace, ve které zvítězil Theo Pourchaire před dvojicí Mercedesů. My postupujeme z 5. a 6. příčky. No a končí Lewis Hamilton. Opět nevydařená kvalifikace pro Ferrari, respektive Leclerc to ještě může zachránit, ale byl 15. také nic moc. Končí také Arthur Leclerc a oba Porsche plus Alex Palou, poslední. Za námi je i Q2, Mick Schumacher se tentokrát dostal do čela před Carlosem Sainzem, naši borci zase těsně u sebe. 6. a 7. místo a postupujeme do rozhodující části, jak dopak nám skončil Russell, Leclerc, Hauger, Norris a Verstappen. Ten Andretti nemá, zdá se, moc rychlé tempo, nebo respektive nemá moc dobré tempo na rychlé kolo. V kvalifikaci nic moc a viděli jsme v závodě, že se tam Verstappen potom posouval ku předu, ale kvalifikace pro něj končí. Ani Russell se nedostal tedy, pouze Mick. My máme oba jezdce v rozhodující části. Tak dámy a pánové, vyjíždíme na druhé pokusy. První jsou za námi, Tsunoda před Pourchairem a naši dvojici, kteří jsou opět u sebe. Těsně za sebou. Tak uvidíme. Kvalifikace končí, šachovnicová vlajka vlaje, Alex Albon protěl cílovou čáru, stejně tak Felipe Drugovič a ani jeden se bohužel nezlepšili ve svých druhých pokusech, takže teď budeme muset doufat, že se nezlepšili ani naši soupeři. Už tam vidíme Carlose Sainze, který protne cílovou čáru a posouvá se na třetí místo. Hnedka za ním je tam Aston Martin, Alonso nebo Strolla pravděpodobně. A Stroll zůstává poslední. Další Audi na Pourchaira a Tsunodu neohrozil. Zůstává na druhé pozici, co Isaac Hadjar, který dotáhl ten McLaren do Q3 také bez zlepšení. A finish čeká také Oscara Piastriho, který protěl cílovou čáru a posouvá se před Micka Schumachera, který už je také na cílové rovince. A je to tam těsné, pokud zlepšil svůj čas, může jít o několik pozic kupředu a to se mu zdá se nepovedlo. Fernando Alonso
také čas nezlepší, spousta jezdců nezlepšila své druhé pokusy. Je to tedy Tsunodovo vítězství těsně před dvojicí jezdců Audi a před naší dvojkou. Já myslím, že super, jsme vysoko a bude to asi bitva v závodě. Tak dámy a pánové, jsme připraveni vletět do akce a vletíme do akce na červených pneumatikách. Pojedeme na jednu zastávku s tím, že budeme přesouvat potom na bílé. Je tady riziko safety caru, takže teoreticky by se tady dala možná aplikovat i dvouzastávková. Ale uvidíme podle vývoje závodu, samozřejmě podle situace, takže jdeme na to, snad jsem na nic nezapomněl. Strategie připraveny. A bude to Yuki Tsunoda, který vyrazí do závodu z první pozice. Já jsem viděl dobře, měl žluté pneumatiky na voze. Tady Pierre. Tomu kvalifikace příliš nevyšla, ale není sám. V závodě bude chtít určitě napravovat tu situaci. Pojďme na to, dámy a pánové. Vše je připraveno na start závodu. Audiny opět dobře zvládli tu kvalifikaci jako v prvním závodě. Je to tady. Závod odstartoval a dopředu se tam snaží prodrat Alex Albon. Po boku bude mít ale svého týmového kolegu. Audiny se zařadili předně. A je to Sainz, který bude před Porcherem a Drugovič zdá se před Albonem. A možná i před Porcherem, útočí tam na něj a povedlo se mu to krátce dostat na třetí příčku. Teď jsou tam stále bok po boku, uvidíme, kdo udrží nervy na úzdě a vypadá to, že Audi se vrací zpět na třetí místo. Takže to byla pouze chvilička, ale nevadí. Hlavně nesmíme dovolit, aby Tsunoda nějak ujel. Ideálně se teďka snaží držet, nestrácet. Ujíždět jezdcům za námi. Za námi tady Mick Schumacher s drobnou ztrátou. A ta ztráta narůstá. Schumacher je na žlutých pneumatikách, zatímco Drugovič albo na Porsche na červených. Měli bychom tedy tlačit na vedoucí dvojici, která je také na žlutých. Schumacher už tam ztrácí. A bude to tam trošku špuntovat za náma, což je naprosto fantastické. Tady celý zbytek pole na žlutých pneumatikách. A je to Max Verstappen, který se bude chtít probíjet kupředu stejně jako Ferrari. Leclerc 12. a Albon s Drugovičem si vyměnili pozice, mám pocit, Drugovič byl 4. Nyní je to tady prohozeno. Ty vole, bacha na pneumatiky, hodně rychle se to tady zahřálo. Ještě jim nechejme overtake a tlačení. Ale pneumatiky už schladíme trošičku, pokud možno. No a vidíte, že tohle už je i mimo DRS. Tohle už je vteřina a půl, kterou ztrácí Mick Schumacher. Tempo té úvodní skupinky je dost dobré. A Mick nám trošku pomůže, no. Moc nás není na červených pneumatikách, to je třeba říct. Tak uvidíme, co se z toho strategicky vyvrbí, ale samozřejmě tady v Jeddách to bude hodně i o safety carech, pokud nějaké budou a případně kolik, takže strategie se můžou hodně měnit a pojďme si to trošičku urychlit. Podívat se na to z vozu jednoho z našich jezdců. A tam vidíme souboj vepředu. To byl Sainz, který se tam snažil drát přes Tsunodu. Zatím se před náma na těch žlutých drží celkem a tempo mají solidní. No ale budeme mít možnost využívat DRS-ko a brzy se pustíme do akce a pouští se do akce. Nyní Sainz, ne, to je Porcher na Sainze právě. A Albon to pozoruje zpozdálí. Naskok Schumachera, na Schumachera je pořád plus minus stejný, kolem té vteřinky a půl. Tak uvidíme, snad nás nedocvaknou, jakmile my se tady začneme řezat. Tady ta technická klikatice. Tady asi přílišného souboju nebude. A zatím pokračujeme tedy, dobře to máme rozjeto, hlavně žádné chybičky, ploty pneumatik, paráda. Nicméně baterii jsme teďka vysekali a push, už také sklidníme. Pomohlo nám to vybudovat si náskok, jsme v top 5,
A teď už je to třeba trošku sklidnit, no uvidíme, co naši jezdci snad budou rozumní. A nebudu jim muset přidělovat nějaké týmové příkazy. Žádné týmové kolize v téhle sezóně nechceme vidět. Rozumíte, hoši? Rozumíte? Já doufám, že rozumíte. Nedělejte, že ne. Sainz, nejrychlejší kolo. Tsunoda to zatím drží. Jsme ve třetím kole, tady je možnost používat DRS-ko a právě teďka budeme najíždět na tu dlouhou rovinku. Tak uvidíme, co teď právě Sainz vymyslí. Sklápí křídlo, vyráží do útoku. Vyráží ze slipstreamu, ale okamžitě se zase zaradil zpět. Zkusí ještě nasosat trošku více, využije toho Purcher. Tsunoda drží. A naši kluci teďka nebyli dost blízko, aby mohli zaútočit. A Schumacher se dotáhl do DRS-ka dokonce, jestli vidím dobře. Tak to tempo naší čelní skupinky se trošku zvolnilo a využila toho celá druhá maxi skupinka, která je až po 10. Piastriho těsně za sebou. Hamilton 12. za Arturem Leclerkem. Porsche to tady vůbec nevychází. Gasly s Martinsem 18. 9. místo. Verstappen zatím v poklidu, ale očekávám, že půjde nahoru. Stejně jako možná George Russell. Ale spokojený se svým předjíždějícím manévrem, pojďme se na něj podívat. Tady na brzdy. A je tam. Zatímco Sainz se dostal přes Tsunodu do vedení, ale uvidíme, jestli to tam ještě Porsche nebude vracet. Jsme v 7. kole. A wow, i na standardu se nám začínají pneumatiky přehřívat. Takže je to tady drsné. Drsnější, než se očekávalo. Stroll se dostal přes Schumachera v rámci té druhé skupinky. Tady ho vidíme. Ale zase jsme jim poodjeli, takže výborná práce. V klidu hoši v tom úvodním stintu. S rozvahou. Chtělo by to nastřádat baterku a myslím si, že Albon si to může dovolit, ten je v takovém vláčku. A Drugovic se bojím, ale na chviličku mu to dám, uvidíme, jestli udrží tempo v DRS-ku. Abychom aspoň pár procent získali nahoru. Zkusí to Alex Albon na lídra Tsunodu. Jsme v 10. kole a Alex útočí na první pozici, tady nebude mít moc místa potom vnějšku. Musí dávat pozor i na Sainze, který je za ním. A tradiční Alex a jeho nespokojenost. Ale je zatím velice solidně. Teploty zase na chviličku. Ideální. Tak toho využijeme. Sainz držitelem nejrychlejšího kola stále i po 10 kolech. Norris se nám propadl na 18. místo, no. Ten nebude zatím spokojený s vývojem závodu, zatímco jeho týmový kolega je 8. a tlačí na Mika Schumachera. Stroll utrhl se té skupince a docvakl se za nás. Oni ale nejsou pořád daleko, to jsou 0,2 do DRS-ka a jsou zase pohromadě. Leclerc na 11. místě ztrácí 2 vteřiny na bodovanou 10. příčku, kde je momentálně George Russell těsně za Alonzem. A Albon jde kupředu, tady přímo se přepínáme do toho souboje s Yukim Tsunodou. Kdo z koho to nakonec bude? DRS-ko má náš borec, takže by to měl udržet a také, že udržel. Nicméně, teďka tady na tu hlavní rovinku ztratí trošičku, dejme Albonovi push. A uvidíme, vypadá to, že to projel lépe tu zatáčku a má docela náskok. A Drugovič bude možná zkoušet útočit na Sainze. Nepodaří se to. Takže výborně, i trochu té baterie jsme předtím našetřili, takže budeme moci využít tam Purcher, už atakován Strollem a podívejte se, okamžitě ztratili. A Strollovi se to možná povede. A i kdyby se mu to nepovedlo, tak se mu povedlo setřást jednoho borce z naší skupinky. Už jsme tu pouze 4. Výborná práce, zatím bez nehod, bez kolizí, bez safety caru. Pomaličku plohoučku se blížíme do pit window a tady souboj Albon versus Tsunoda.
Ty pneumatiky jsou docela v pohodě ještě. Takže zkusíme ten to pit window, nebo respektive trošku to prodloužit, ten první stint, a čekat na případný safety car, dokud jsou ty pneumatiky 60% je ještě pohodička. Takže využijeme toho a posečkejme, co se bude dít. Alex první, Felipe třetí, Sainz čtvrtý, pátý, Porsche, Stroll a pozor, opět se nám to docvaklo. To je jak na horské dráze vždycky a zase Schumacher mimo DRS, ani jsem to nedořekl. OK. No, Verstappen se zatím nešplhá, tak jako jsme viděli v Bahrajnu. Za to Gasly pár pozic získal a bojuje s Hamiltonem. Alex dá a tak v 18. kole. Zatlačí, vyjíždíme zbytek těch pneumatik a pojede do boxu. Felipe bude muset také. Ale nechceme, aby stavili v jednom kole, takže... Zrovna to tak blbě vyšlo, že Albon je na tom s pneumatikama o chloupek lépe, takže bychom potřebovali, aby on zůstal okolo déle na trati, ale je první, takže má výhodu prvního pitstopu. Pojedeme přes zouk v tomto kole. Prodloužili jsme ten stint, myslím, pěkně. A ty vole, zvládli bychom to přežít na žlutých? To asi by neklaplo. Podle té předpovědi před závodem to vypadalo, že ne, a jako těch pár kol navíc by to nezachránilo. Pojďme normálně se držet naší strategie. Přezujeme a Felipe si tady počká okolo déle. Albon zase se vyšvihl na první příčku. Tady se přepínáme na Alexu v pitstop zrovna v momentu, kdy vidíme, že mu nemůžou sundat pneumatiku. A je to 8 vteřin trvající pitstop. Neviděl jsem to ani celé, protože jsem nestihl překlikat na jedničkovou rychlost. A asi jsem rád, že jsem to neviděl celé. Myslím, že to podstatné jsme viděli. Bohužel. Takže Felipe teď také zatlačí. Šopne tam čerstvé pneu, no a Alex teď bude muset na těch čerstvých sypat pořádně i s použitím všeho možného, abychom co nejvíce stáhli tu ztrátu, kterou jsme nabrali v tom pitstopu. A Felipeho máme v souboji s Tsunodou a i on pojede do boxu. A to už za malý moment. Verstappen desátý v souboji s Piastrym. To je tady krásná trojička v souboji, ale my se potřebujeme přepnout na Felipeho. Ještě se podívejme, jak to tady dopadne. Drugovič je v boxech také. Dvě chyby po sobě, hoši, fakt doufám nemáte v plánu. Takže ať vás to ani nenapadne. A je to dobrý pitstop 2.6. Naštěstí by to měly být naše poslední pitstopy, takže už se další chyby nemusíme obávat, pokud nebude nějaký safety car a nepřezouvali bychom ještě. Drugovič vyjel z boxech na 12. místě, zatímco Alex na 20. Jak moc pitstop dokáže ovlivnit váš závod? Taková je bohužel F1 někdy, no. A Felipe teďka má čistý vzduch, takže i jemu dáme push, i jemu dáme deploy. U Alexe baterku dáme pryč, pneumatiky na agresiv, postupně to zvolníme, zahřál to už do ideálních hodnot. A teď bych se potřeboval podívat, jak je na tom Alex. Dotáhl se za ty borce, co jsou také už po boxech, to jsem si ani nevšiml, Porsche a Stroll. Přezuli na čerstvé žluté, tak to si věří. Tam věřím, že v závěru budou v průšvihu a že bychom toho mohli využít. Tady je ale celý vláček, protože tam je ještě dost jezdců na starých sežvíkaných pneumatikách. Hadžar jako jediný na červených. A Felipe má před sebou volno, tomu to vyšlo úplně luxusně, protože se dostal do čerstvého vzduchu.
Dojíždí tam pochopitelně nějaké borce na těch zničených pneumatikách, ale než je dojede, tak asi... Asi by... Ne, ještě palivo může, ještě ho má v pohodě. Pneumatiky, ale zvolníme a u Alexe už... Dobrý. No. 22. kolo z 50. Tady je pořádný špunt. A je to Gasly, který má za sebou celou hromadu jezdců a zatím to tam úspěšně špuntuje. To není dobré pro Porchena, to není dobré pro nás. Astrola taky. Ale Gasly drží a nemá potřebu nikoho pouštět, pochopitelně. Sainz drží první pozici, ještě před svým pitstopem. A pozor, tady už vidíme souboj. Drugovič se dostal před Verstappena. A dostává se právě i před Piastriho. A pak je tam ještě Hauger. Piastri mu to teďka ale vrací. Teď tam bude motanice. A uvidíme, jak to dopadne. Zatím OK. No klíčové je, že je před Porchénem a že je před Strollem. Pořád jsou tam seklí, ale už se trošku prodíráme kopředu. Gaslyho jsme sundali a to je hlavní, teď je tady Palu. A Jar byl už také v boxech a je 20. aktuálně, uvidíme. Co Alex vymyslí, dejme mu push. Na chviličku. On má ještě křídlo, podívejte se, jak je daleko, ale ten jezdec před ním, to muselo být úplně na chlup. A teď už to Alex musí dát. No tak, no tak, pokud nepojede do boxu, nejde do boxu, drží si defenzívu nalevo. A Alex zautočí na brzdy. Pneumatiky by měl mít znatelně lepší a využije toho a útok dokončí. Mezitím Drugovič zdolal Haugra. A před ním o dvě vteřiny Arthur Leclerc. Sainz stále bez pitstopu. Ty vole, na co oni chtějí přezout? Z těch žlutých, když to takhle prodlužujou ten stint? To nevím. A už je tady Sainz v boxech, sotva jsem to dořekl. Alex už teda zvolní a... Je to červená sada a je to chyba i u Audi. Vypadalo to, že ne tak zásadní jako u nás. Ale přesto chyba a přesto to bude stát důležitý čas. Především v boji s Drugovičem a dostane se těsně před svého týmového kolegu z boxu. Ale to je zvláštní, co chtějí vymyslet, protože my jsme těsně za polovinou závodu a tak to vydržel na těch žlutých, měl 30%. Jestliže chtějí stejný v podstatě stint odjet na červených, tak to je hardcore, kdyby to bylo ale na dvě zastávky, tak by stavěli dříve, takže velice podivná strategie teďka, kterou nám tady předvedlo Audi. No uvidíme, co ještě vymyslí. Alex se mezi tím posouvá na 14. místo, má před sebou Hamiltona, ten bude taky na sežvíkaných pneumatikách a neměl by představovat problém žádný. Ještě polovina závodu před námi. Je tam také Norris, taky na starých pneumatikách. To byl drzý útok na nečekaném místě. Ale krásně to tam Alex poslal, ještě se ale Hamilton drží. Ale bude mu to prplatné nejspíš. Hadžar bude bez DRSka a oba se tam prokřížili a zamířili a zmizeli do boxu v pravý čas. Teďka se tam Alexovi uvolní prostor. A v boxech také Tsunoda. Kde se nám vynořil Tsunodák? Ten je tady, za Porcherem, až takže Drugovičovi ten pitstop vyšel skvěle. A je v podstatě ve vedení závodu. A to se solidním náskokem, takže... Tady naprostá paráda pro nás. Felipe za Mikem Schumacherem. Teďka si jenom udržovat ty pneumatiky v poklidu. A tady hromada pitstopů. Mimo jiné i Mick Schumacher a také chyba mechaniků, tak to je šílený závod plný chyb mechaniků.
nejenom tady u nás, ale u všech našich soupeřů. A tady Russell vyjíždí z boxu za Alexem Albonem, výborně, Alex už je sedmý a bude útočit na Strola, který nemá DRS-ko, kdo na co přezu. Už pouze Arthur Leclerc a Pierre Gasly na starých pneumatikách, všichni jdou na červené, to jsou ďáblové, to jsou naprostí ďáblové, žlutá červená tady. To je masakr teda. Opravdu masakr. No, to jsem zvědav. Alonso, Palu už mají 90 a čeká je 20 kol. Věřím tomu, že to pro nás bude dobré. Drugovič právě předjíždí Arthura Leclerca. Tady to asi nebyl žádný zásadnější problém. Sainz už má dokonce 87. Bude teď rychlý. Ale uvidíme. No, asi teď nechceme safety car, protože safety car by teďka umožnil jim trošku pošetřit ty červené, aby jim vydrželi lépe do závěru. Takže doufejme, že se nic nesemele. Russell tady útočí na našeho jezdce a ten bohužel nemá DRS na obranu. A dostává se tady před něj. A v boxech tady i Leclerc. Vždycky jak vidím Ale, jako Arthur Leclerc, tak vždycky jako první, co mi napadne, je Alesi. Já chci to říct, už to mám skoro na jazyku. Pak si uvědomím, že to určitě není Alesi, ale že to je Arthur Leclerc. Chviličku to mému mozku trvá. A tady Drugovič, Sainz se dostává těsně za něj, no bude to teď těžké a bude to boj pneumatik. Martins přebírá nejrychlejší kolo na předposlední pozici. Těsně pronásledován Norrisem, kde máme po pitstopech Verstappen se propadl na 16. místo, Hamilton 17. Charles 10. No. Russell se povyhoupl, Schumacher se propadl, pokud ještě už byl v boxe. To vypadá, jak kdyby tady opravdu spoustu mechaniků chybovalo. A způsobilo to dost výrazné změny v tom pořadí. Úplný chaos. 20 kol nám ještě zbývá, tady se přepínáme na útok Carlose Sainze, který dříve nebo později musel přijít. Drží se tam také Tsunoda ještě. Teďka by to chtělo. Máme palivo navíc, abychom se zkusili udržet v DRSku. Pokud možno. Alex 7. mezi Aston Martiny. Stroll před ním, Alonso za ním. A bude to tak platit i po první zatáčce, ne? Alonso jde kupředu, Alex se ještě drží, ale nevíde to. Dennis Hauger převzal nejrychlejší kolo. A Gasly byl ještě v boxech. Porsche 19-20. Tak tady jim to hrubě nevychází. 15 kol nám zbývá do cíle, jak vidíte. Pochopitelně Felipe nedokázal udržet to tempo jezdců na červených pneumatikách. My jsme na 76%, Sainz 61%, 15 kol do cíle. To je tak ještě možná na jeden pitstop na červené. Vidíme, jak se to bude vyvíjet, jak moc budou šetřit, jestli to zvládnou. Alex 10. tady je ve větší skupince, kde je Leclerc, Stroll, Alonso, Hadžar. A tedy Alex drží se v DRSku zatím. To je těsné. A to ještě bude těsné, ještě tady dotírá Arthur Leclerc se svým hásem, který chce také na body. Útok Albona na vnitřek, nevíde to a využíváte skulinky, okamžitě Leclerc a jde před našeho jezdce. Tak to byl teďka chytrý útok, počkal si, ale Alex se jen tak nedá a blíží se tam Piastri. No, tak Leclerc je před námi. Drugovič čtvrtý, Russell se tady také přihnal, jsme 10 kol před cílem a jakže to vypadá? 50% Sainz. Ty vole, oni to normálně asi možná zvládnou. Uvidíme.
A to jsou červené vlajky! Něco se nám tady někde stalo a nejenom, že to nebude safety car, to budou... To je náš jezdec! No až taková šílenost to nebyla, to snad mohl i Felipe pokračovat, nemuseli to být červené vlajky ani. Bude schopen pokračovat? Něco mu tam odletělo z vozu, ale to nevypadalo na takovou ránu, že by to bylo na definitivní odstoupení. No, tohle je samozřejmě pro nás lepší varianta než safety car. Protože teďka jakoby se zadarmo dostaneme na úroveň borců s červenýma pneumatikama. Ale já jsem tam neviděl, že by Drugovič měl aut, on bude snad... tak má aut, dobře. Takže Felipe odstupuje. Bohužel. A v zásadní poškození šasy, tady to vidíme, toho jsem si asi ani nevšiml nikdy, že je to tady uvedeno, přesně jako důvod toho odstoupení. Takže jo, jako asi to byla pecka do té bariéry, samozřejmě vizuálně to třeba ta hra tak neukáže, ale poškození by tam asi bylo určitě v realitě zásadní. Takže doufejme, že toho moc dalšího nebude zničeno, hlavně třeba pohonná jednotka snad přežije. No a je to teďka na Alexovi a ten pochopitelně tam foukne čerstvé červené. A to bude sprint na 7 kol. Bohužel se nedozvíme, jak by to dopadlo vůči těm jezdcům, kteří už by tam chcípali na těch zničených pneumatikách ty poslední kola a my bychom se dostávali do výhody. Takhle se to sjednotí a půjdou všichni na červené, pokud mají. A jestli nemají čerstvé, tak budou mít určitě aspoň nějaké. Takže mám to zakliknuto. Pojďme to nastavit. Bohužel rána pro našeho jezdce. Tady vidíte ten vláček všech jezdců v pit lane a máme tu restart. A vidím tady všude červené pneumatiky, jak se dalo očekávat a je to tady, závod byl restartovan. Alex tady na 10. příčce a útočí na 9. místo, teď tam málem najel do Hadžara. Byl tam úplně na tom vnitřku a snažil se tam samozřejmě si najít trošku lepší nájezd do té zatáčky a šel do protipohybu, ale útok mu vyšel a bylo to čisté bez nějaké kolize. A je na 9. místě. Tak. Většina jezdců buď čerstvé, nebo nemoc jeté, tak aby to byl nějaký zásadní rozdíl v takovýchhle hodnotách, takže tady to teďka bude vyloženě o jezdcích a máme hromadu paliva těma červenýma vlajkama našetřeného, takže pojďme dát na chviličku agresiv, pojďme dát deploy, zkusme začít teďka v úvodu zatlačit, abychom se drželi, abychom nějak nestratili, abychom případně i vybojovali nějakou tu pozici. Pojď. Leclerc za sebou, Arthur VI za svým bráchou. Tak ti z toho zmatku vytěžili docela solidně. A co Alex, který má na to, aby pozice získával. Před sebou dva Aston Martiny. Náš bývalý zaměstnavatel a už se to tam míchá. Bez DRS, ale potom je moc soubojů neuvidíme ještě. Tady vidíme možná první pokus, slušná rychlost Alexe a po vnějšku by mohl do první zatáčky, pokud bude lepší na brzdách a povedlo se teďka tam. Alonso trošku možná uškodil svému parťákovi, protože tam byl v místě, kde by třeba Stroll potřeboval brzdit později, aby ten útok ubránil a Alex získává další pozici po restartu. Tsunoda si drží první místo před Sainzem. A teďka tam je další zelený pán na holení, Alonso. Alonso a Alesi, ale... Arthur Leclerc. Dobře, tak jednou jsem to přece jenom říct asi musel. To se dalo čekat. Verstappen 13. Hamilton 14. Nevypadá to tentokrát na body. A tady to vidíme z pohledu Carlose Sainze. Trošku se dělají velké rozestupy a Albon útočí na Alonza, samé Ačka.
dotáhne to do úspěšného konce, ale on zase jen tak nedá, drží se tam i přes tu klikatici, ale Alex to nakonec zvládl. Fantazie, teď ale už standard. Push můžeme dát a baterii teď nechejme. Uvidíme, co ten Leclerc vás. Oh, Albon to znovu tam posílá, Albon teďka je při chuti a jede jako ďábel. Jeden Leclerc je za námi, druhý Leclerc před námi. No tak pojď na to. Defenzíva. Charles a Arthur zkusí zautočit zpátky, ale tohle si Albon pohlídá určitě. Bude to ještě těsné, ale tady už to je, není to definitivní, stále ten souboj probíhá a Arthur se snaží držet. Ale já si stále myslím, že to Alex zvládne a také, že to zvládl. Teďka tady bude v průšvihu Charles, protože ztratil DRS od Porschera, což není dobré ani pro nás, ale krátkodobě je to dobré pro nás, protože Albon teď bude mít snadnou pozici na útok. A blížíme se do závěrečné části okruhu, takže mu tam dejme teďka i tu baterii, teď se bude hodit. Jen ho nepředeď moc brzo, aby... Jo, parádně si to nachystal, bude mít navíc i DRS-ko podle mě. Nemá, tak to je zvláštní, protože byl podle mě v deteční zóně ještě pořád za Leclerkem a ten mu to teďka vrátí a připravíme se o čas. Mezitím se Sainz vyšvihl do čela závodu před Tsunodu. Russell už je třetí. Tyva, co se stalo Schumacherovi, ten byl dlouho úplně na špici, někde v top 5 snad a je 15. až za Verstappenem. Průser pro něj. No a nestíhám se překliknout. To je Leclerc versus Albon. Baterka teď zabírá, paliva máme stále dost, teploty jsou horší, ale pořád ještě OK. Co je zase tohle za masakr, červené vlajky to úplně rozhodili, podívejte se, proč se tu nastavilo 5 tupek na ty první dva stinty, které jsou za náma. Nesmysl prostě. Leclerc to zvládl zase, to je prasák jeden. Alex, no tak, sypej to tam, baterka už bude v háji. A je to tam, zase v takovém nečekaném místě to tam Alex poslal. Teďka ale zase si nadělal trošku problémy, protože daroval svému soupeři DRS-ko. 2 vteřiny je to skoro na tu úvodní skupinku, to už je dost, ztratili jsme hodně. Navíc ty souboje s Leclercovými, s bratry Leclerky nadále pokračují. Ale zatím Albon možná získal nejvíce pozic po tom restartu. To tak vypadá a stále je ještě při chuti. 3 kola do cíle, už to brzy bude chtít asi a tak. Pojďme to tam sypnout. A zase ve stejném místě Albon útočí, tam má takovou svoji nějakou chuťovku. Své oblíbené místečko. No a teď nevím, teď byli bok po boku, těžko říct, kdo bude mít DRS-ko a je to náš borec. Tohle by už mělo být definitivní a pozor, ještě toho využívá mladý Arthur, který předjel svého brachu. Využil toho souboje s Albonem. Jsme v předposledním kole a teďka by to chtělo, abychom ujeli. O, podívejte se. Vybudovali jsme si drobný náskok hnedka před Charlesem. Na bodech tam ještě je Alonso, Hauger a Stroll v tuto chvíli. Piastri také dotírá s Hadžarem. Hamilton s Verstappenem v souboji. Ale mimo body. Vteřina a 2 desetiny. Stahujeme to, oni tam spolu bojují. A najíždíme do posledního kola. Bude tu ještě šance na DRS-ko dotáhnout se. DRS-ko má ale Arthur, který předvádí fantastický výkon. Oba Haasy jsou na bodech, to je drsné. I Hauger nakonec, zatím 9. Leclerc převzal nejrychlejší kolo? What? Nevím, jak dlouho už ho má, nevšiml jsem si, kdy k tomu došlo. No ale je to teďka na Alexovi. Aby to tam rubnul. Asi rozumná situace, protože na souboj s tou první čtyřkou už by to nestihli bychom. To takhle bude mít DRS-ku na
Ty vole, na Leclerca, ale Leclerc je pod vteřinu za Purčerem, takže on bude mít DRS na obranu. No počkejme si, potom vyždímeme zbytek baterky. Já Alexovi věřím. Pošle mu to tam zase tady v té klikaté části, už si to chystá. To by teď ale byla možná strategická chyba, teď by to chtělo, aby si počkal, i když šachovnice a vlajka je relativně, Ne, tentokrát to nepošle a ta baterka mizí. No tak. Dejme mu vysokou agresivitu a teďka rychle deploy, poslední zbytky baterie teďka. A sypej to tam, on bude mít sice DRS-ko, ale měli bychom mít větší rychlost. Pojď, to nevíde, je to konec, Albon ale šestý a po restartu získal dost pozic. Takže dobrý, bohužel Felipe odstoupil po chybě a po kolizi. Vítězem je Tsunoda. Před Sainzem Russell ho doprovodí na bednu. A potom Purčer, no. Tady ale zklamání. Felipe to měl skvěle rozjeto, ale nakonec bohužel pruser. Nedá se nic dělat, musí to hodit za hlavu a příště podobnou chybu neopakovat. Tsunoda, jak myslím, druhá bedna ze dvou závodů, takže dobrá práce. Sainz s Russellem nevypadají moc nadšeně. Ale Tsunoda se směje. Russell 8 pozic získal, Leclerc získal 12 pozic plus bod za nejrychlejší kolo, tak to je hardcore. Na bodech tady za Albonem ještě Alonso, Hauger, Charles a Stroll. Piastri mu to nevyšlo, Piastri ztratil pozice, Hadžar ztratil pozice, Schumacher ztratil pozice. Verstappen tentokrát se neprobíjel, tak jako v Bahrajnu kupředu. Závod nedokončil pouze náš jezdec. No, tak se pojďme podívat, jakže to vypadá v šampionátu. Tsunoda jde o dvě pozice na první místo, Sainz druhý, třetí Alex. Russell získal, to byly první body pro Russella. A posunulo ho to na pátou příčku, hnedka Purčer jde kupředu. Verstappen klesl, Leclerc také získal řadu pozic. Fernando Alonso také poprvé na bodech, stejně tak Hauger. Mistr světa z minulé sezóny předchozí éry tedy, ještě před zásadní změnou regulí, nevychází to Ferrari zatím vůbec, ten vstup do této sezóny. A tady ještě Stroll, potom už další borci, zatím bez bodu. V poháre konstruktérů Audi, Red Bull, BMW, Mercedes, Haas, Andretti, Aston, Ferrari a bez bodu pouze Porsche a McLaren. Změna, James Irvine nedávno prodloužil kontrakt, byl to Irvine nebo někdo jiný? Myslím, že Irvine prodloužil kontrakt a zvedá se mu overall na 87. No a za 11 dnů nás čeká přesun do Austrálie, kde nás čeká třetí závod sezóny. A měli bychom mít podle mě ještě nějaký upgrade hotový. Tak uvidíme, co nám přinese velká cena Austrálie. Pro dnešek je to vše, loučím se, sezónu máme rozjetou slušně, tohle nebyl úplně ideální výsledek, zvlášť kvůli Drugoviče a bliká nám to dole červeně, takže nechci ani vidět, co všechno je rozflákáno, hnedka takhle v úvodu sezóny, tak uvidíme. Teď se loučím, děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, napište nějaký ten koment, klikněte třeba na odběr, nebo se můžete rovnou stát členem a získat pro sebe nějaké výhody a podpořit tak mou tvorbu, tlačítko připojit se. Teď se loučím, mějte se na viděnou, naslyšenou. Tak to byla jízda. Snad jste se bavili, já doufám, že ano. Díky za pozornost a mrkněte i na další videa, která vás třeba také zaujmou. Playlist série, pokud nějaký je, najdete na levé straně obrazovky. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr. Najdete ho uprostřed. Díky.